na ty lidi, co se mi teď pořád voří. Před lety se mnou měli problém vlízt do stejných dveří. A nebyl mezi nima nikdo, kdo nám věří. Že přijde jednou člověk, co to od základu zboří. Jsme generací, co žije tak rychle, umírá pomalu. Všichni si měříte účty jak péra, kdo si tu bolí, kdo tu má pomalu. Doma pak sedíte hysterky skurvený, nadělej hroznýho kraválu. Závidí mi, že zabezpečím rodinu talentem bez sluta velkýho skandálu. Zavřít to do sebe, točit se okolo stejnýho téma. Musíš je pochopit, protože v Sasazu na stage stojí jen téma. Jenom to vysvětlit, vymyslet, přerušit kompletně celý to schéma. Po Čechách vyprodat klubový prostory, včera jsme byli jen nulový jména. Nemám nárok, slyším ty keci, jak tohle je závod. A ty tvoje rady, mám tágoher na ruce, fakt nemám čas na tvou ubohou lekci. A je to fakt pláči, všichni ty košťata wannabe rváči. Dělej 10 s debilním pocitem, že jsou to přehnaně veliký hráči. I když nám není zrovna 20 a už máme něco za sebou a ve hře felíme trochu díl, furt je tam tendence to hrát podle vlastních pravidel a to byl od začátku jediný cíl.